V neděli 27. listopadu vyjel druholigový Vsetín do druhé poloviny základní soutěže proti Frýdku Místku. Po úvodním asi 10-minutovém oťukávání poslal Špicer dlouhý pas na Filipa Bajtka a ten poprvé rozvlnil síť za Láničkovými zády. Necelé 2 minuty na to obkroužil Heš frýdeckou bránu a Vaněk rozsvítil na výsledkové tabuli číslo 2. Trojka přišla po příkladné spolupráci bratrů Hrušků a za tohoto stavu se šlo do druhé části. V ní se čekalo 8 minut a 22 vteřin, tentokrát Vaněk asistoval a Heš se postaral o 4. včelku do frýdecké svatyně. Po tomto Fardově nástřelu a Zubkově dorážce už to Lániček nevydržel a nechal se vystřídat. Následně se hosté přece jen dočkali, když v čase 34.04 vymetl Pavučiny v brance Vsetína Kabeláč. Žlutozelení ovšem hned v zápěti odpověděli, Vaněk přihrál a zprušil podtrhl celkový součet tohoto duelu. V závěrečné části už žádná branka nepadla, takže Vsetín doma porazil Frýdek Místek celkově 6-1.